A já mám koníčka vrného, na 4 nožky kutého. On mě pěkně nosí. A já ti dám koníčka vraného, ty suko jedna ožrala. Bože, na jistotu můj starý ťah šel do tu sulovskou cestu, vstúpil na bludný kořeň, pustil se rubískem, přes pnízka, přes to chachání, gotiska špinavé, roztrhané až haňba. Ale práce mě furt přidává, pas křivec jen. Hned by jsem zadala kebič. Vítaj, Anesio. Pereš. Já to slyším z dálky, jak lamentuješ. Co ti kury nenesu? Nedaj Bože, aby ti susedom zanášali. Kdyby kůry. Však ten můj pas křivec zožrali. Ani ti to nemůžu vypovědět. Když kotky nenapínaj. Povídáš se, je to velké ucho. To jsem si všimla, však už dál. Ale víš co, že si to ty tož povídá. No. Víš, pravím tomu mojím, Jožo, toť máš 300 korun. Dojdi do Rožnova, zaplať formanom, dovezmu z píska a i vápna, vyspravíme si tu našu cemárečku, hlínečku podrovnáme, vápenka molíčíme. No, a co na ten? Jak co na ten? Však ten můj starý ťah všechny peníze prochlastal. A jalovica, když třeba vyjde, má dost, a on? Ne. Tak, nám uvěru, Nešo, máš pravdu. To já jsem si svého Matuška vycepovala hnedka i po svatbě. Potom bys mi nikdo ani nehnul. Však teď si jako vzpomínám, víš, jak mě mamulka pravění, Aneško, neber si chlapa, který všecky hospody vymetá, všecky štample převracá. Já bych se ti tak dala gebít. Ale co bys gebila? Dobre, to táto chyběla. Zatraceně, Ludkové! Preboha, Verona, co se ti stalo? No pojď, Nela, dívej se skupaj. Robky ani se neptaj! Ani se neptaj! Povídaj. Tož cápu si to do Rožnova na trh. No. Teďka i prodat černého kouta. Tož ta potvora mě začal znašať vajca. Tož si pravím, a co s tím černým ďáblem trapí nějaká ta rožnovská panička. Je? No. Tož počkaj. Co to panceš? Kohout a vajca. Tak ty nevíš, jestli jsi čváchla, ty či ten kohout. Tož mám uvěru, ti povídám, snaša vajca, nelžu. Teď jsem všimnula, že v tom Rakousku jsou aj roby fusaté. Tož co by nemohl tady kohout snášať vajca. Moderní dobu. No, a tož jak si dopadla na tom trhu? Prodala jsi? A za kolik, co? Tož, Robky, pravím se. Veruno, půjdeš do Rožnova přes Bečvy. No, tam je přece i ta cesta rovnější. No, a jak jsem vám byla pod horu, tož také velké autísko a sfúklo ti mě do škarpy a už jsem se ti poperila v přikopě jak ta kura. Galgan, jeden galganovský. A tož Veruno, a víš, kdo to byl? Pro božky! A kdy, prosím tě, tož než jsem se ti pozbírala z té přikopy, autísko bylo fuč a já viděla tak na nejvíš tak ozdrazky. Nebo než to podívat, čo slova. Jezdila tam jak šarkán. Tož
určitě. Vy, a už jste to slyšeli? Francovi z hromadiska spadnul komín. Ale hned na něho, Ede povídaj. Však to Františko, to je ti zdechle. Ježišmarja, to je jak žebracká hůzde. No pojď se. No naštěstí, že to malé fakanča nespalo u tého komína v tom kolebači. No nechci vám ani domyslet, co by se mohlo stát. Neštěstí. To by bylo hru. No. Ale víte, co se praví? No, Kovařova kobila vždycky chodí bosky. No. tak, nebez nás rob, kde by ti chlapi byli. Kdyby jsme jich nenaháňali, dechli by hlady. Potom jenom se vracali spínavé košule, šiligáni. Ančo, ty máš vždycky. Já mám vždycky pravdu. Vždycky, no, však to pravím, že? No, ale počkej, Veru, pojď sem. A ty se budeš vdávat. Jura z Kamenca se kolem tebe točí. No? Tož, Robky, No? veď to na mě, tož já se vdávám hned. Třeba zajzitr. Jo. No, A já jo. královku mám pěknou, k tomu grunt, ale aj kusek hory, tož co vám budu povídat. Ale co s ním? Je to, jak kdyby hrách na střechu házal. Další taky. No, přileze, No, ožere, popije, pokůří aj. a potom do prdele leze. Baran jeden, baranovsky. Naštilej si pravím pro chlapskou hloupost. Tolik pěkného zahyne. Však vidíš, kolik zahynul. Ty Anešo, pamatuješ za nás? Každou sobotu jsme se naparádili, večer k muzice vypravili, v noci hada lovili, pak se vracali doma, ale ty krávy po kluze, tož to byly časy. Jej, tož to byly časy. Ale však ta dnešní mládež, to se vůbec neumí bavit. To jenom sedí u těch krabic, plázá na to, na jakýchsi těch sociálních síťách, či co. Když už si na ten Facebooku, či jak ten praviač, já Dneska je těch svobodných, že bys s tím dal zastavit za kobecký potap. však. Ty Feny, to neví, co by na sebe navléklo. Sama, svobodná, z Fagany. Fagant sem, fagant tam. Tam dva fagany, tam tři fagany. Víš, jak se to praví, ne? Však do 20 volá, jaký je? Po 20 čím je? No a po 30, no tož kde je? No? Tak? Čio. Ty, Verunko, ty jaká jsi smutná. Tož Robky, mezi náma, tož si pravím. Kdyby pil, kdyby aj byl, No to. kdyby aspoň jeden byl. Počkej. Teď nevím, jestli chybí chlap nebo ten jejich bludný kořeň. Víš, prosím tě. Taky pořádný čagán, to mě dokáže rozveselí. Ale tož ty jsme to zamluvili, tož jak si dopadla s tím kohoutem na tom trhu. Ale počkej. Já než na Jsme to se poví. baví. Ty tak piješ, když pereš? Já myslím, že je to zastřízlivo, co jako tak zválané, rozprávané. To není ani domácí alkoholismus, když tak chceme u potoka. Alkoholismus. Marmeládová. Nie, no nejsi, a už nemám. Ty si to zohla. Teď se to vyleje. A to, jak si dopadla na tom trhu? Robky, ani se neptajte na tého černého ďábla. Tož, měla jsem ho točkej v košíku pěkně zavřeného. Tak tam máš na straně, to vidím. Měla jsem ho tam zavřeného, aby se potvoře nepolámalo
No, a jak mě to autisko spuklo, tož milý kohut, šup z košíka, hnal suka přes cestu, navrch po luce a frk do hory. Zevíznul suka, jak vím se zaňákovej natěž. Chceš prodat černou kohůta, musíš mu nožiska zvázat. To bys měla vědět. Je jak čertem posedlý, tož... Ty jsi hlupa. No tož to mě chybělo se tady s váma dvěma zastavit, aby vy dvě čarodejnice jste se ze mě vysmívali. No, vy dvě klevetnice. Haňo, slyšíš to? Pre No. klebetnice. Jo ti dám Jde mi klebetnice. daj. Že tě žádný nechce. Co mě nechce? No utisku větší klebetnice, jak si ty ne. A ty mi nechce, ani žádné posedla. Tož, pojď se. Anešu, Daj. ty už jedného chlapa si Jde mi daj. a toho druhého jisto pochovášteš. Super zašatkovaná. No, a ty se tady moc nesmíjte. Ty, Hančo, však celá dědina o tom tvojem chlapovi vykládá, že která roba na strop předtím neuteče, tam on na ňu vleze. No pěkná suka to je, ha? Matuška si do huby neber. Ale si utekaj, ty Ty pomaďa, ty ďáble. tak si utekaj. A už se ani nevracej. Já moc dobře vím, že ten kous náš vajca kvůli tobě. Ty, pakuj. Ty tu ještě jačíš, prosím tě. Ty jsi tež taká klebetnica. Stará mlinčena nepravila, že si ňa v nedělu po hrubej odřela jak ten haferník. Mlinčena? A kde je? Klebetnico jedna. A že by si pes ode mě ani kurku chleba nevzal. Ty suko jedna. Pokuj se ně. Ty Anešo, ber se, Já mám nebo tě čváchnou tím hradkem po té čuni. Ty tady na mě vyskakuješ. Takže, ty Anešo, ty jsi čistá jak lilia. Super. Já moc dobře vím, že čaruješ. V loni, jak moja kráva stupala na tvůj ďatelinu šuna čistou ohranula. Toho mléka se nedalo to nic udělat. Ani to psesko to nechtělo střeba, ty haladrio